Hezký dubnový den u zpravodajství ze Strakonicka. Na úvod je tu stručný přehled. Ceny pohonných hmot na Strakonicku dosahují rekordních hodnot. Zemřel Ladislav Rom, který za svůj život vychoval stovky muzikantů. Rallycrossový jezdec Roman Častoral zahajuje novou sezónu a pomýšlí na nejvyšší příčky. V posledním měsíci lámou každý týden ceny pohonných hmot rekordy. V době natáčení reportáže se cena benzínu ve Strakonicích pohybovala kolem 37 korun 20 haléřů za litr a obyčejná nafta vycházela jen o 30 haléřů za litr levněji. Jak se to promítá do provozu některých institucí města? Ačkoliv jsou podle statistik Jižní Čechy stále nejlacinějším krajem v žebříčku cen pohonných hmot, rozhodně to neznamená, že by Jihočeši výrazně ušetřili. Zásah do peněženek nepociťují jen obyčejní lidé, ale také vedoucí či ředitelé různých organizačních složek města. Úspory ve výdajích za pohonné hmoty například hledalo vedení strakonické městské policie. U nás se to určitě promítá do nákladů. My v podstatě dostáváme na benzín ty samé peníze každý rok, takže my jsme přistoupili k tomu, že jezdí jedno služební auto venku, ostatní chlapi chodí pěšky a v podstatě v létě budou i cyklohlídky. Asi 50 různých vozidel využívají technické služby Strakonice. Převážná většina z nich je poháněná naftovými motory. Samozřejmě, protože jsme závislí na naftě a ta jde nahoru cenově, tak se to promítá i do nákladů, který musíme vlastně vynakládat do dopravy. Není to klíčová položka, protože máme řadu dalších nákladů, ale samozřejmě není zanedbatelná, takže zvyšují se nám tím náklady na provoz celé společnosti. Ředitel technických služeb odpověděl i na otázku, co to znamená pro obyvatele Strakonic a zda se nemusí obávat zdražování. To riziko je tady vždycky. My se snažíme do poslední chvíle kompenzovat pokud možno zvýšením efektivity tyhle ty ceny vstupů, které se neustále zvyšují, ale samozřejmě každá tato situace má svoji nějakou hraniční mez, ke které se bohužel asi blížíme. Takže do budoucna, pokud se neuklidní ten stav na trhu s pohonnými hmotami, tak budeme určitě muset zdražit. Benefice pro nevyléčitelně nemocnou Nikolku z Cehnic se konala 31. března v Čejeticích. Na koncertě bez nároku na honorář vystoupila country kapela Šrumec a také Meteor Petra Lexy. Mamince Nikolky Olze Rotové předali zástupci místních hasičů téměř 16 000 korun, což byly peníze plynoucí z jejich příspěvků a z dobrovolného vstupného. Město Strakonice pořádá již pátý ročník čištění řeky Otavy. Akce v rámci společného projektu Otavská plavba se uskuteční v sobotu 21. dubna. Řeka i její břehy se budou čistit od Střelských Hoštic až po Sudoměř. Lodě s vybavením, rukavice i pytle na odpadky jsou zajištěny. Sraz účastníků je v 8 hodin na parkovišti pod Strakonickou hvězdou. Svou účast můžete nahlásit do 16. dubna na e-mail michaela.zábranská@mu-st.cz nebo na telefonu 383 700 847. Nepravomocný rozsudek si minulý týden vyslechl šéf SK Strakonice 1908 Michal Káník za to, že zkrátil daň o více než 500 000 korun. Trest odnětí svobody na 2,5 roku mu byl podmínečně odložen v délce trvání 4,5 roku. Podle soudu si klub zaúčtoval ve výdajích fiktivní částku 2 000 000 korun za otočné reklamní panely, které na žádném hřišti nikdy instalovány nebyly. Obhájce se na místě odvolal a žalobce si ponechal lhůtu na rozmyšlenou. Dívka pocházející ze Strakonic a absolventka zdejšího gymnázia Michaela Haladová uspěla ve 22. ročníku celorepublikové soutěže Top Model 2012. Ta se konala na začátku března ve Špindlerově Mlýně. Strakonická kráska přivezla hned 2 korunky. Jedna jí patřila za titul druhé vicemis a druhá pak za první místo v kategorii Miss Internet, ve které si svou favoritku vybírali přímo fanoušci této soutěže krásy.
děkovné listy za dlouholetou záslužnou činnost v zásahové jednotce města Strakonice a obětavou práci ve funkci starosty Sdružení dobrovolných hasičů převzali na radnici odvedení města Zdeněk Cighart z SDH Strakonice 1 a Jiří Soukup z SDH Strakonice 2. Oba dlouholetí dobrovolní hasiči mají na svém kontě také vyznamenání a medaile za svou obětavou práci ve sboru. Zdeněk Cighart funkci starosty sboru zastává již 36 let. Jiří Soukup má za sebou 40 let starostování. A teď tu máme jednu smutnou zprávu. Ve věku nedožitých 86 let zemřel v pátek 30. března skvělý muzikant, skladatel, kapelník, učitel hudby, zakladatel strakonické kapely Nektarka a čestný občan města Strakonice, pan Ladislav Rom. Tuto výjimečnou osobnost vám nyní připomeneme ukázkou z medailonu, který jsme o Ladislavu Romovi natočili v roce 2006. Jméno Ladislav Rom se stává synonymem kvality v oblasti dechové hudby. Přicházejí za ním mladí nadaní muzikanti ze širokého kraje a jejich učitel a kapelník se svým žákům věnuje s tak výjimečným nasazením, že na to dodnes vzpomínají. Jsem mu za moc věcí vděčný, protože pan Rom byl obrovský muzikant. Věnoval se tomu prakticky vedre v noci, protože já tenkrát jezdil do hudební školy každý den. Měli jsme komorní hru, měli jsme dechovku, měli jsme individuální výuku, takže toho hudebního vyžití bylo moc. On byl takovou značkou kvality, že my, když jsme někam přišli a začali jsme hrát, nebo jsme se někam měli dostat hrát a řekli jsme, ano, my jsme žáci pana Roma, tak to okamžitě jako zapůsobilo v podstatě jako fakt skutečně značka kvality a neměli jsme problém v těch dechovkách i ve světě, i tady. No, jako učitel byl vynikající a jako člověk, já i nějaký čas jsem u něj jeden čas bydlel, teda, takže jako člověk byl vynikající, no. Jako i druhý táta pro mě v podstatě. Vedle práce s mladými hudebníky se Ladislav Rom věnuje i dospělým muzikantům. Plných 16 let až do roku 1990 řídí dechový soubor ČZ. V roce 1983 pod jeho dirigentským vedením tento orchestr dosáhl absolutního vítězství v celonárodní soutěži všech dechovek v kovoprůmyslu a sbírá i další úspěchy. A když orchestr ČZ počátkem 90. let končí, Ladislav Rom zakládá nový dechový soubor pod názvem Nektarka. Jeho patronem je Strakonický pivovar. Ladislav Rom by si teď už po klidu mohl užívat muzikantský důchod, ale to by nebyl ani on, kdyby hudbu na dobro opustil. A tak dál dělá kapelníka Nektarky, přepisuje noty, dává soukromé kondice a třídí svůj rozsáhlý archiv. Ještě dneska mám noty ve sklepě, v garáži, v dílně, na chodbě, jo, a dalších dvou místnostech. Celý medailon můžete vidět na internetových stránkách Strakonické televize. Na pohřbu Ladislava Roma, který se konal ve čtvrtek 5. dubna, se u smuteční síně na Strakonickém hřbitově kromě jiných sešlo asi 5 desítek muzikantů, aby svému kolegovi a učiteli zahráli při posledním rozloučení. Během samotného obřadu pak jeden z řečníků Josef Kalbáč připomněl, že Ladislav Rom za svůj život ve Strakonicích vychoval téměř 1000 mladých hudebníků. Bezmála 300 z nich pokračovali ve studiu na konzervatoři a dalších takřka 30 na Akademii muzických umění. Vladimír Stroner, jeden z prvních Romových žáků ve Strakonicích, pak svému učiteli na poslední cestu daroval dirigentskou taktovku. Vážený pane učiteli, děkujeme vám za vás, za všechny žáky a žákyně, za všechny muzikanty, které jste kdy něčemu naučil a že toho bylo hodně. Veřejné celonárodní čtení Bible letos zavítalo i do Strakonic. Hosty této akce, jež se konala ve středu 4. dubna, byli tentokrát manželé Kačmarčikovi, kteří jsou vedoucími české pobočky Mezinárodní organizace Wycliffeovi překladatelé Bible.
Na přednášce ve Schmidingerově knihovně manželé Kačmarčíkovi přítomné seznámili se svou misijní činností v Africe. Více než 500 návštěvníků si na přelomu března a dubna našlo cestu k Hoslovickému mlýnu při zahájení nové turistické sezóny. Organizátoři z Muzea středního Pootaví ve Strakonicích tentokrát dospělým i dětem přiblížili, jak kdysi vypadaly Velikonoce na šumavském Podlesí. Vodní mlýn v Hoslovicích po zimní přestávce otevřel veřejnosti své prostory stylovým programem, zatímco se na kamnech chystala pučálka a na stole vonil čerstvě upečený chleba i další dobroty, opodál ve světnici mohli i ti nejmenší pod odborným dohledem vyzkoušet, jaké to je ručně namalovat kraslici. Venku se pak pletly pomlásky, vyráběla košťata a kdo měl zájem, mohl se projít na chůdách, zahrát si kuličky nebo prohnat dřevěnou káču. A když do toho ještě na harmoniku zahrála a zaspívala dvojice krajánků, nálada v Hoslovickém mlýně byla výborná, a to i přes chladné počasí. No, já si myslím, že ten, kdo se chce jako dojít a podívat se, a který už jsou ty takový ty skalní návštěvníci, který tak ty počasí nemůže odradit. No, moc se nám to líbí, je to tady takový, jako člověk se najednou dostane o 100 let zpátky a ty tradice, které jsou dávno zapomenutý, tak tady ožívají. Neobvykle živo bude u Hoslovického mlýna opět koncem tohoto měsíce. V sobotu 28. dubna se zde totiž otevírá nové informační centrum, kde bude k dispozici nejenom drobné občerstvení a sociální zařízení pro turisty, ale především stálá expozice přibližující historii mlýna, stejně jako propagace partnerského skanzenu v bavorském Finsterau. Zbývající část výstavy pak přiblíží život na šumavském Podlesí. V další místnosti budou takové ty tradice, které vlastně, jako se je tady masopust na vsi, jsou tady Velikonoce, jsou tady máje, jsou tady Vánoce, co se všechno odehrává vlastně tady po vsi, tak takový ty vypíchnou takový ty lepší kousky. Najdi si svůj červený kontejner. K tomu vybízí zábavně osvětová akce, s níž zavítá nezisková organizace ASECOL v pondělí 16. dubna do Strakonic. Na rampě před městským úřadem bude od 9 do 18 hodin připraven bohatý program a soutěže pro malé i velké návštěvníky. Zábavnou formou se tak můžete dozvědět více informací o červených kontejnerech na zpětný odběr drobného elektroodpadu a naučit se je maximálně využívat. A teď ke zprávám ze sportu. Pouhý jeden rok si kuželkáři TJ Fesko Strakonice zahráli divizní soutěž. Po nepříliš vydařené sezóně sestupují do krajského přeboru. Proto provoláme kuželkářské po sportu. Zdar! Zdar! Strakoničtí kuželkáři vstoupili do tohoto ročníku divize jako nováček nepříliš výraznými výkony. Po úvodních většinou jasných porážkách dokázali poprvé zvítězit až v 6. kole doma nad Žírovnicí, jenže pak následovalo dalších 5 vysokých proher, než Fesko zdolalo dalšího divizního soupeře, tentokrát Slavonice. Jarní část soutěže byla z výkonnostního i výsledkového hlediska lepší, ani to však nestačilo na víc než 5 bodů. 2 kola před koncem tohoto divizního ročníku to celkově znamenalo jasně poslední sestupovou příčku, a tedy i návrat do krajského přeboru 1. Myslím si, že kdyby my jsme hráli na podzim to, co jsme hráli v tom krajském přeboru, tak jsme byli bez problémů někdy kolem 5. místa. A zase, když se vyhrává, je jiná pohoda v týmu, než když se ty zápasy smolně prohrajou. Ale takový je sport, takový je život. Myslím si, že to bylo u nás většinou, že se nám nedařilo, klesli jsme výkonnostně o 20-30 poražených kuželek, což se prostě musí v divizi projevit. Kádr strakonického A týmu kuželkářů tvoří 8 borců většinou středního věku. Výjimkou je 25-letý Martin Krajčo a doyen celé divizní soutěže Karel Palán, kterému je 68. Každopádně z hlediska věkového průměru bylo Fesko v letošní divizi třetí nejstarší. A tento fakt si uvědomuje i hrající trenér týmu Petr Kolář. V současné době by bylo dobré teda doplnit ten kádr o mladý perspektivní hráče, protože když to vidíme na těch ostatních kuželnách, ať je to v Třebíči, v Dačicích, kde ta hráčská základna je poměrně velká a hlavně ty mladí lidi tam hrajou a je z čeho teda vybírat. S letošní hokejovou sezónou se už rozloučili účastníci okresní soutěže. Vítězem 26-kolového klání se stala Dura Blatná před týmem Sportbajku a Jihospolem.
Naopak v těchto dnech začíná sezóna rallycrossovému závodníkovi Romanu Častoralovi z Katovic. Minulý týden jsme byli u jeho první testovací jízdy s vylepšeným vozem. Držitel titulu vicemistra Evropy 2011 a mistra Evropy 2006 jízdu vyhodnotil pozitivně a rád by obhájil minimálně titul z loňska. Nejúspěšnější sportovec Strakonicka za rok 2011, katovický šampion v rallycrossu Roman Častoral, na sklonku minulého týdne odjížděl na první závod mistrovství Evropy do Anglie. Těsně před zahájením sezony doladil auto a pozval nás na svou první testovací jízdu s vylepšeným vozem. Ta ukázala, že auto je ve výborné formě. Tak oproti loňsku by to auto mělo být o trošičku lepší, protože to auto nebylo už ve špatné formě loni, ale letos by mělo být ještě lepší. Dá se říct, že máme mnohem lepší motor. A včera nebo skoro ještě dneska jsme montovali nový přední tlumiče, který fungují systémově trošičku úplně jinak. Zdá se, že to auto je strašně klidný a přitom jede strašně rychle. Sezonu pak Častoral odstartoval v Anglii, kde se o Velikonocích jel první závod mistrovství Evropy. Z loňska obhajuje titul vicemistra Evropy, ale prozradil, že bude pomýšlet i na vyšší stupínek, tedy na titul mistra Evropy. Tím se pyšní z roku 2006. Zda na to má, ukáže právě pondělní jízda tohoto týdne v Anglii a také to, jak je připravená konkurence. Tu tvoří nejen závodníci, ale i jejich finanční možnosti. Samozřejmě v našem případě jsou to i ty peníze, kterých nemáme, kolik bychom potřebovali, ale není to úplně nejhorší. A v neposlední řadě to bude konkurence, která určitě taky přes zimu přezbrojila, takže se uvidí po prvních měřených tréninkách, jestli budeme hodně rychlí. A to je ze studia Strakonické televize tentokrát všechno. Mějte se hezky a na viděnou.